Tak já se omlouvám, že tohle video vychází jakoby díl, než jsem měla v plánu a omlouvám, že jsem to jakoby rozdělala na tři části ty videa a ještě jsem teda omlouvala se na místo, kde natáčím, protože prostě jsem nemohla najít jiné místo a tady to sluníčko, jo, v pohodě. Každopádně asi bych začala tímhle s tím, co to teda granule versus láka, complete kuny adult. Vypadají teda nějak takhle, už jsem je rozince dávala ochutnat, když to zaostří, jak to vidí, uvidíte, ale nějak se tomu jako nechce. Takže takhle vypadají, už jsem je rozince dávala teda ochutnat a docela jich chutnali. A kupovala jsem je teda na doporučení youtuberky Nelly a doporučení youtuberky Bunny and Queenie Pig, jestli to teda říkám dobře, prostě tady to máte. Většinu těla věcí jste mohli vidět už v předvánočním haulu, protože většina fakt od tam teď je. Takže pak tady máme teda tyhle od Britu, tyhle Alpha Snack, ty kolečka. Takže jsem nenačala, ale myslím si, že budu v pohodě. Pak dostali teda tuhle směsku, vlastně od Adi a myslím si, že vypadá fakt dobře a už jsem jí teda načala, nebo prostě už jsem kousek dala rozince a fakt jako super. Také potom dostal tubík teda tyhle zkušenosti od vlastně taky Adi, taky teda ze Svepu, takže takhle super. Potom teda dostal teda tu zelenou louku, vypadá to fakt jako že dost dobře a používám to teda do mojí míchaný směsky pro tubíka. Každopádně někdy to dám i rozměce, ale většinou to používám pro tubíka. Potom teda dostal tohle z toho. Jsou to ty vlastně medvíci, zeleninový a tady dobře, takže jsem ráda, že jsem teda koupila. Pak teda tohle stop pro Tobíka, jelikož on miluje minerální bloky a když jsem to viděla, že tam prostě něco je na tom, tak jsem to musela i hned vzít, protože on miluje, když to jako s něčím a je taková jeho jako ideální velikost, není to nic extra velkýho. Potom teda dostali tyhle ty dvoje dropsíky, tyhle ty řepový teda dostali od Ádi, už jsem je načala a jsou fakt dokonalý, už jsem jich jako hodně spotřebovala a hlavně to bíkovi hrozně moc chutnají, takže super. A tyhle si tam byliškově na to jsem teda taky zvědavá a nevím, pokud chcete slyšet třeba k ním víc, tak se podívejte na předvánoční haul. Potom teda dostali, proč tady to nechce zaostřit. Potom teda, hej, kámo. Potom teda dostali tyhle řepový dropsíky, ještě jsem je taky nenačela, ale ty budou taky fajn. A tady nakonec dostali to být tyhle ty jablíčka. Já už jsem je teda načala, jo. Není to nic extra. Je to fakt jakože, no. Každopádně to bíkovi to chutná. Na to jenom výjimečně. A pak teda to by až dostala tenhle ten pelíšek. Proč se to nechci zaostřit? Takhle se sovičkama je a fakt vypadá dokonale a on v něm pořád spí, taky už podle toho vevnitř vypadá a je teda zvyše. A pak dostali tuhle tu krabičku vlastně od Ádi, už jsem tady zařadila ty jablíčka a už jsme teda začali spotřebovat nějaký věci a super, děkuji. Každopádně nevím, jestli teda teďko natáčím na mikrofon, nebo jestli natáčím na mobil, nebo prostě jako zvuk, protože vidíte, jak se stmavuje? Hej, proč, kámo? No tak, musím stopnout do toho sluníčka. Protože jsem si teda ten mikrofon jakoby dala k mobilu, ale nějak mi nefunguje, tak úplně nevím, no.
Každopádně tohle bylo rychlejší video, nebo rychlejší, prostě takový nezajímavý, jenom prostě, abych vám ukázala, co všechno k Vánocům dostali. A těším se na vás další videa a mějte se, ahoj! Takže doufám, že se vám video líbilo. A ještě bych vám teda chtěla říct, že teď jste viděli teda, co dostal Rozinka, Tobík a Samík k Vánocům. Video, co dostal Maxi k Vánocům, taky mám, taky vyjde. Ale co dostala Bibinka a Aurinka, nevyjde, protože to jsem nenatočila, protože jsem na to tak nějak zapomněla a teďkon už mají většinu těch dárků snědený, protože prostě jediný, co se nedá sníst u nich, tak jsou ty 4 hračky, co dostali, ale jinak všechno jsou pamlsky a žrádlo a kapsičky a takovýhle a oni ty pamlsky prostě snědli a prostě už to... No fakt jako většinu z toho snědli, takže to nemá cenu natáčet, takže se vám omlouvám. Doufám, že vám to nějak extra nevadí a tak, no. Takže se mějte, děkuju za pochopení a ahoj!